No. To bychom si mohli zahrát. Ale vidím tu asi na tady hitka. Já jsem tu hru v životě nehrál. Taky nehraju. A je taková úprava toho Minecraftu. Dívejte se na tu mapu. No to nedávno byla moje mapa. Je zajímavý, že nemám enchantovaný. Úprava. Chceš mi říct, že moje nejoblíbenější bloky v Craftsmanu jejich. Jsou to opravdu jako dřevěné bloky. Nebo to se kde za odporné bloky. Ty dispensery. Nebo se podívat, jak v tomhle Minecraftu vypadá Creeper. Jo, všichni známe Creeperka. A to vypadá docela reálně, to vypadá líp než v tomto Minecraftu, že jo? No, v tom Minecraftu je takovej bez očí. Bez očí. Ale mi štvrt, to je strašně malý, tak já se to... Optiši. Ježimara, tohle to já... Tak nesnáším, tak asi. Vtipný. Nebaví. Nepřeskočit. Optician. Tady. Sneak. Ty, já to mám furt malý, počkejte. Ježišmarja, už mě neserte. No vidíte, už to mám daleko větší, vidíte to? Jak to je upravený. Tak, už to mám daleko lepší. Ne. To vypadá... Tože já nemůžu létat. Jo, to je... To je ta Minecraft, na to si nikdy... Takhle to vypadá písek, jo. Tak tohle, hodnotím tuhletu hru. 0 z 10. Co mají pejsci? No fuj! Co to je za psy, to je? Ale mi to překáží. Tenhle Minecraft si v životě nezvyknutý. Ale možná ani nejde spát. Jdeme, zkusíme survival, jo. A zkusíme skočit do letadla. Já si myslím, že to... Počkej, ještě jsem se nepodíval sem. To je, já chci vidět, jak tady v tomhle Minecraftu vypadá. No to je odporný, to je jaký hliněný město, nebo co? Kurní. Jak ty náš hře vypadá? To si děláš. Diamant je v téhle hře lapis, jo. Lapis. A jak z toho vyjet? Jo takhle to je, tam jsou nějaký neviditelný tlačítka, to je... No, věřím taky vy... Sorry, jako, ale to je odporný. Diamant... Takhle, takhle v týle, že vypadají diamanty, ale kolo jsou docela reální, musím říct. Ježišimaria. Ty, já jsem si zvykal, že ta... Já se nikdy nezvyknu, že tady je všim. A tady je létání. Že normální Minecraft to je to přesně naopak. Já jsem se nemýkal. No tak, nemusím dělat jak tyhle, že vůbec vypadají vozíky. To je v pavouk tyhle,
Říkaj, a tam má jeden nejel. Tamhle už jede pán vozík. Jo, ten vypadá úplně stejně. A jak ty hře vypadají vesnice? To se hnedka rozumíme. Vesnice vypadají odporně, no. To je krása, to je, já si zvykám, že tam je prostě normální shift. A ty villagery, ty, co to je? To nejsou žádný villagery. A to by to tam ještě ani nedojelo, že jo? To už jako jelo zpátky, nebo co? No, no to ne, ty krása, když jsem jel, tak ono bylo tady. A ono to jako jelo celý od začátku, jo? No ty krásu, ale to je spíš těma lagama. A ty kole v celé hře vypadá co reálně. Vůbec celé hře kole je. End portal. Jest bude dobrý na prase. A spawneme si sem Peppu Pig. Ježišmarja. Spawn Pig. Spawn Peppa Pig. Tak. Na kdo potřebuji sednout pod nik. Já nevím, jak se ochočuje prase. Hele. Hele no. No dobrý prase. Tak koukám, že bys chtěl jít kam chceš, no. Ty krása, no tak nás jen tak nedohoní. No už se na to vykašlalo. Prase už se na to vykašlalo. Že ta láva, vidíte, jak to vypadá. Ty kolena taky vypadají divně. To nejsou Minecraft nůžky, to jsou úplně reální nůžky. No, takže tohle by bylo všechno a zatím zdarec.